Strana 30, slovní úloha 2b, přečteme si tuto slovní úlohu. Jaký je obvod obdélníků o obsahu 28 cm2, když jeho strana měří 7 cm? Tak tohle ještě chce nějaký takový rozbor. Jaký je obvod, takže o obdélníků, to budeme počítat, když víme jeho obsah. S se rovná 28 cm2 pro představu obdélníka. Tak, ten obsah to je tady ta plocha, tak já si to tady napíšu dovnitř a já z toho vím, že jedna jeho strana měří 7 cm. Tak, no, dejme tomu, tak to bude ta delší. A 7 cm. Takže já musím postupně, abych mohl vypočítat potom ten obvod, dopočítat tu další stranu. Já znám vzoreček obdélníků a to se rovná, když vynásobím sousední strany a krát b. Takže do toho dosadím to, co znám. Vím tu plochu 28, znám délku jedné strany a neznám tu druhou stranu. Tak když se na to takhle podívám, víte co, já vám to přepíšu do takové podoby, se kterou jste se určitě setkali už ve 3. třídě. 7 krát které číslo vynásobím, abych dostal součin 28. Jak jste tohle viděli, hned jste věděli, že si toto násobení pomůže dělením 28 děleno 7. Takže já tady místo toho té čárky napíšu to písmeno a je to vlastně úplně to samé. Takže B, jak jsme to počítali, B rovná se 28 děleno 7, no a B se rovná kolik? 4. Takže já už teďka vím, že ta druhá strana jsou 4 cm, no a teď se vrátím k tomu obvodu. No, obvod, jak se to počítá? To se sečtou všechny ty strany dohromady. Ale jsou tady Ačko je 2x a Bčko je 2x, teda strany, takže to máme 2x součet těch sousedních stran. Takže do toho dosadíme, obvod rovná se 2x a jedna strana je 7, druhá strana plus jsou 4, obvod se rovná 2x 11 a to se rovná 22. Obvod tohoto obdélníku, tady mi to nepíše, rovná se 22, ale normálních centimetrů, to není obsah. Tak, to se podívám na správné řešení, takže ještě jednou. My jsme dopočítali tu stranu a teď jsme vypočítali ten obvod. Tak, obvod obdélníku je 22 cm. Tady je ten postup ještě trošku jinak, vedle sebe, ne pod sebou. Tak, tohle bylo docela zajímavé, jak počítat obvod z obsahu, který známe a znali jsme i jednu stranu. Tak, ještě nám zbývá C, ale na to se podíváme ještě na dalším videu.